Cože říkáš? Jede domů, aby mohl udělat video. Kdo tě jede domů?
Ale teď na Jonzíčku. Teď budu mít plno. Špinár 24HD. Měl jsem problém, ale jsem to chtěl, říkám. Když jsem měl problém, jak je to chtěl? Já.
Tak my jdeme na další zprávy. Michal zjišťoval, jestli už funguje online sčítání lidu, který mělo od rána výpadek. My se to dozvíme v odpoledních zprávách. Teď jdeme na silnice. Nejrychlejší dopravní servis na Vysočině. To musí, to jako jo. Jo, kameru na hlavě. Levitating song, který mě baví moc. A doufám, že i vás. My jsme si před chvílí taky splnili song na přání. A teď je čas se podívat se na aktuální předpověď. A jo, hele, tak když to baví, je to jedině dobře, jo. Já bych to tady dělat nemohl, jakože mě to zajímá, ta technika a všechno, ale abych natáčel, to ne. Pomyslel asi. Švarní kolejníci s fotbalistickými sestřihy a pomlázkou z e-shopu ji ale určitě chybět nebudou. Chtěla zajít ke kamarádce, jenže ta rozhodnou, takže nic. Nakonec se asi zmrzká sama. Uplest pomlázku zvládne. Trochu unaveně natáhla ruku pro pár proutků smuteční vrby odevzdaně ležících na stole. Když v tom... Tak veselé Velikonoce. A teď ve sváteční akci Prosecco 5 plus 1. Ty Peťouku, ty jsi stále tu zadní se nechat na vejtra, Na každý příběh máme víc. Bylo by to asi lepší, no, nechat to očuchnout. Já bych tam stejně moc sračky nedával, jen tak letmo, protože jinak to je tak mokrý, to nemá cenu tam hromad kejdu. Mají slevu 20% na všechny boty z nové kolekce. Já ne, to si myslím taky, že byste udělali se zítra, že to začala tam. No, no. Boty 20 a odečte se ti 20% z ceny. Takže všechny boty z nové kolekce. To určitě na prázdno, to zadní souvrať, jo. Calvin Klein a hromady dalších se slevou 20%. Fajn rádio. Zataženo, k večeru můžeme očekávat přehánky, zítra bude většinou polojasno a teploty 10 až 12 stupňů. Fajn víkend, nejlepší playlist na tvoje volný dny. Jsme rádi, že jste vstála. Je vidět, že to je jako dlouhý a pro všechny. Máte dobrou hodinu, skvělej víkend, pokračujeme dál. Do Šumanu, tohle všechno.
To víš, že jo? Mi dal na hlavu kameru. Jo, jo, on povídal, že i z toho dronu to je pěkný ty záběry. Loni tam měl video taky, jakoby z předešlýho roku, ale jo, co zjeme. Natočím všechno.